V posledních dnech se k nám dostává mnoho smutných zpráv z Ukrajiny. Proto jsme se i my rozhodli alespoň trošku pomoci. Učitelé a děti z Opavské základní školy Ilji Hudníka uspořádali týdenní sbírku na pomoc lidem prchajícím z ohroženého území. Sbíráme hygienické prostředky, čistící prostředky a hry a hračky pro děti. Pomoc míří do branky u Opavy ukrajinským maminkám a jejich dětem. Přinesla ukrajinským dětem plyšáky, abych jim udělala radost. Takže já jsem donesla nějaké prací prostředky a potom bombony, aby si na něčem mohli pochutnat. Já jsem donesla plyšáčka, aby si mohli s čím hrát. A co si o samotné sbírce myslí děti a učitelé? Myslím si, že tato sbírka je pro lidi z Ukrajiny, kteří se ocitli v této svízelné situaci, velmi důležitá. A věřím, že každý dar, který bude přispěn na tuto sbírku, tak velmi pomůže. Mám moc velkou radost, že jak děti, tak učitelé naší školy se s radostí zapojili do sbírky na pomoc Ukrajině. Jsem ráda, že naše děti myslí i na ostatní. Naše sbírka končí v pátek, ale kdo by chtěl pomáhat nadále, svůj způsob si určitě najde. Třeba dárcovskou DMS.